Problém je v tom, že většina lidí neví, co chce. Recese tady ještě není, možná přijde příští rok. Možná nepřijde vůbec, uvidíme. Každopádně nedávno jsem přijel z Alp, z italských, a tolik českých turistů, kolik tam bylo tento rok, tolik jsem tam ještě nikdy neviděl. Lidi prostě utrácejí rekordně za tyto svátky, lidi rekordně utrácejí za petardy, za oslavy. Teďka je konec roku 2022. Tady je nadpis v Hospodářských novinách. Čeští zaměstnanci zhubnou i v roce 2023 a s některými benefity se budou muset rozloučit. Jako kdyby média určovaly budoucnost lidí, jako kdyby média určovaly budoucnost, tvoji budoucnost, jak bude vypadat tvůj rok 2023. Já ti řeknu tohle. Rok 2023 může být tvůj nejlepší rok v životě. Jenom se musíš rozhodnout, aby byl tvým nejlepším rokem v životě. Jak na to? Musíš vědět, co chceš. Problém spousty lidí je, a to je zásadní problém číslo jedna. Lidi neví, co chtějí. Když půjdu teďka tady ven, mezi lidi, a zeptám se, co chtějí. Tady vyjdu na ulici, jsem v Brně, vyjdu na ulici a zeptám se lidi, co chtějí. Co myslíš, že mi asi tak řeknou? Myslím si, že budou blábolit a budou mluvit o věcech, jako je rodina, zdraví. Budou mluvit o tom, aby rodina byla pohromadě a podobně. Což je všechno fajn. Rodina je velmi důležitá věc. Zdraví je číslo jedna. Víme o tom. Ale to není cíl. Když řekneš, jaký je tvůj cíl, nikdo ti neřekne 1000 kliků denně, posilovna, běhání. Nikdo ti neřekne přímo nějakou metriku, která je měřitelná, která se dá ověřit a která se dá použít jako nějaký cíl. Cíl je pouze to, co si určím, dám tomu nějaké číslo, nějakou metriku, kterou jsem schopný sledovat. Zbytek ostatní věci, které nejsem schopný sledovat, tak to je prostě jenom nějaké zbožné přání. Možná jenom nějaký přelud nebo nějaký sen. Rok 2023 ti může dát přesně, co chceš. Úplně všechno. Problém je v tom, že musíš vědět, co to je. Musíš přesně vědět, co chceš. Musíš vědět přesně, kolik chceš vydělat. Musíš přesně vědět, v jakém oboru. Musíš přesně mít vypočítáno, kolik čeho potřebuješ vytvořit, kolik čeho potřebuješ prodat. Kolik potřebuješ prodat za den, za týden, za měsíc, za tři a tak dále a tak dále. Potřebuješ k tomu si nastavit kroky, jakýma k tomu půjdeš. Vyblokovat si čas v kalendáři. Musíš přesně vědět, co chceš od života. A ono se ti to může splnit, pokud budeš prostě makat, pracovat. Rok 2023 tím pádem může být a já chci, aby byl tvůj nejlepší rok ve tvém životě. Přeju ti všechno nejlepší do roku 2023. Nenechávej se ovlivňovat médií, nenechávej si diktovat to, jestli bude nebo nebude dobrý v závislosti na ekonomice, na tom, co se říká. Prostě vem svoji budoucnost do ruky, pevně. Urči si, co chceš od života. Napiš si to na kus papíru, čti to 3x, 5x denně. Přepisuj si to, opravuj si to klidně, ale měj to pořád před sebou, koukej na to. Protože dnešní svět je schopný tobě, mně, každému z nás dát to, co chceme od života. Jenom my musíme vědět, co to přesně je. Přeju ti všechno nejlepší do roku 2023 a je tím nejlepším ve tvém životě.